Já vám přeju krásný den. Přeju vám krásný den u dnešního živého vysílání, které probíhá v pro mě energeticky velmi významný den. Protože se blíží Valpurgina noc, s kterou jsou spojeny mnohé báje a pověsti, každopádně z energetického hlediska je to magická, tajemná a zázračná noc, díky které můžete posílit to svoje působení, pokud se proto rozhodnete. Já jsem moc ráda, že se tady s vámi můžu vidět. Zprvu bych řekla pár novinek o projektu Detoxikuj život, mám pár věcí na srdci a hned poté bych se věnovala tématu, kvůli kterému tady dneska sedím. A to jsou tři konkrétní techniky, jak, pokud je budete následovat, dojde u vás ke zhmotňování přání mnohem rychleji. Ta první věc, o které bych chtěla mluvit, je moje jarní tour Detoxikuj život. Jarní přednášková tour, kde jsem navštívila mnohá města. Začalo to v Praze, v Lucerně a skončilo to až v Jihlavě. Každopádně, já budu následující dny přidávat jak na Facebook, tak i na Instagram konkrétní fotografie a videa, která už jsem obdržela z těchto přednášek, abyste si udělali představu o té neskutečně silné atmosféře a o tom, jak se dokáží lidé v kolektivní energii stmelit. Je to něco úžasného a já věřím, že to navnímáte i tímto způsobem, i když jste třeba na některé z mých přednášek anebo besed nebyli. Takže pokud vás to zajímá, najdete informace v příspěvcích, které budu postupně přidávat tady na facebookové stránce Detoxikuj život, ale i na Instagramu. To je první věc. Druhá věc, vědomé kempy. Spousta a spousta dotazů od vás. Vědomý kemp září a vědomý kemp listopad nabízel určitý počet míst a jsou vyprodaná, ale v listopadovém kempu se uvolnilo jedno místo, to znamená, bude tam přidáno, myslím si, během zítřka, takže pokud by někdo ještě rád na vědomý kemp v listopadu, tak bude mít možnost. Jinak další vědomý kemp bude v Asii, tak jak jsem již avizovala, doufám, že teď už v průběhu května dostanete konkrétní možnost se přihlásit, protože zatím ladím ubytování a podobné věci. A pak bude další kemp na konci jara 2025, ten bude v Čechách. Takže si pohlídejte tyto věci na webu v sekci aktuality, protože mě moc mrzí, když mi pak píšete, že jste na ten kemp chtěli, ale zrovna jste se nepodívali na web a propásli jste svoje místo. Tak bych vám jenom chtěla říct, že tedy teď, zítra by mělo jedno místo být v listopadovém kempu a během května určitě budete moci přihlásit do kempu, který proběhne v Asii. Kam se tedy na vás moc těším a napnula jsem síly, abychom mohli být ubytováni tam, kde to dřív vůbec nešlo. To znamená na místě, kde to nyní už jde, na ostrově, kde nic jiného jinak není a kde je ta atmosféra pro mě už opravdu mnoho let, bude to 25 let, zcela magická. Takže držte palce, ať se ve vesmíru spojí všechno to, co má a ať se můžeme sejít na tomto úžasném místě, protože z mého pohledu je energeticky naprosto dokonalé. Dnešní vysílání bude tedy o třech technikách, které vám pomůžou zhmotňovat rychleji vaše přání. Víte, lidé, kteří nějakým způsobem už vědomě se mnou po té cestě jdou, tak zkouší různé techniky. Ale někteří z vás stojí na začátku, anebo zkrátka si třeba vybrali techniku, která jim tak úplně nevyhovuje. A já bych vám ráda v dnešním vysílání nabídla tři speciální techniky, které jsou velmi jednoduché na realizaci, to znamená, nelze se vymlouvat, že to nejde. A zároveň jsou velmi funkční, pokud jim dáte šanci. Víte, když se lidé rozhodnou, že chtějí si vědomě vytvářet svůj život, to znamená plnit si přání, následovat svoje poslání, žít svoje sny, tak přemýšlí často o tom, hlavně pokud jde o finanční oblast,
nebo o oblast vztahu, nebo o oblast nějakého majetku a tak dále. Jestli, když oni si budou pro sebe přát mnoho, jo, jestli to neuberou někomu jinému. To znamená, je to taková ta energie, kdy náš program, co je sobectví, jí potencuje víc a víc, protože 95% lidí tam ten program z dětství zkrátka má. A je to o tom, že když budu něco chtít a budu chtít něco, co mnozí nemají, jestli nejsem sobec, nebo jestli nejsem sobecká a jestli tím vlastně neubírám někomu jinému, který by to mohl potřebovat mnohem víc, jo? Nebo začnete v takovou chvíli se porovnávat s lidmi, kteří nemají nic, kterým jde denně o život, který nějakým způsobem by za to, co máte vy, ale co vám nevyhovuje, dali ledasco. A jakmile se dostanete do tohoto myšlenkového schématu, který produkuje vaše odštěpená část ego, tak jste v začarovaném kruhu, protože jakoby nebudete mít takovou tu sílu a energii se pohnout z místa. Nebudete mít inspiraci něco udělat a něco změnit. Víte, zdroj jako takový, pokud ho vnímáme jako bytostnou energii, z které jsme součástí a která tady všude kolem nás je, má dostatek všeho. Zdroj nezná nedostatek, slyšíte ty dva zápory. Zdroj zná pouze dostatek. Pouze dostatek toho, co k sobě bytosti vibrující na určité frekvenci přitahují. Ale aby se vám přání plnila, tak nejde o to, když se vám zrovna neplní, že by zdroj pro vás tuto věc neměl. Nebo někdo si začne namlouvat, že zdroj vám to nechce dát. Že byste se měli spokojit asi s málem. Nebo s něčím menším. Nebo s prací, která vám až tolik nevyhovuje. Někdo to bere jako osud, někdo jako nějakou indici, ale tak to není. Pokud se vaše přání neplní, tak to není z důvodu, že by zdroj pro vás toto neměl. Je to z toho důvodu, že váš vibrační bod není v souladu s vibračním bodem toho, co chcete. Jo? To znamená, pokud vy opravdu něco chcete, tak je třeba si uvědomit, a je to někdy velmi těžké, někdy je to velmi složité, jestli se zaměřujete na to, co chcete, anebo jestli se zaměřujete na to, co chcete, ale nemáte to. To je obrovský rozdíl. Jo? Mnoho lidí řekne, já bych chtěl auto, potřebuju ho třeba k práci, to je úplně jedno na co. A prostě já přemýšlím o tom autě a když se zeptáte, jak o něm přemýšlíte, tak ten člověk v 90% příkladů a případů přemýšlí o tom, že to auto nemá. Přemýšlí o tom, zdali ho někdy bude mít. Živí svou mysl pochybnostmi. Kouká se na lidi, kteří ho mají a přemýšlí o tom, jestli ho oni mají mít. A tak dále, a tak dále. Málo kdo, pokud něco nemá, pokud je v situaci, kdy něco nemá a kdy si moc přeje, aby to měl, se dokáže zaměřit na to, jaký by to bylo, kdyby už to měl. Víte, v tom je celá odpověď. To je ten vibrační bod. Jediné, co potřebujete, je se s ním sladit. Pokud vy víte, že máte dluhy a víte, že nemáte peníze, jo? A chodíte a přemýšlíte o tom, jak máte dluhy, že nemáte peníze. A nebo si řeknete, kéž bych měla 100 000, ale víte, vím, že je nemám, jak bych je asi vydělala, jestli pak takovým penězům můžu přijít. Pokud jste tady v tom kolotoči, tak váš vibrační bod se rovná nemám peníze. Rovná se tomu, že máte nedostatek peněz, že je zkrátka nemáte, že vám chybí, že je postrádáte. A každá vaše myšlenka navazuje podobný pocit. Každý ten jeden pocit, to jsou tisíce a tisíce drobných malých pocitů, navazuje tuto vibraci. A pak z toho je taková síť, představme si to jako obrovskou síť, plná vibračních bodů. A každý ten vibrační bod říká, ale to ty nemáš. To v tvém životě chybí. To by si chtěla, ano, ale nemáš to. Není možnost, jak to mít. A zkrátka, jakmile v tomto jste, tak ta situace se energeticky nemůže změnit. A pokud se nemůže energeticky změnit, tak budete do vaší přítomnosti přitahovat pořád
to, o čem přemýšlíte, co prociťujete a čemu věříte. Proto jsem nazvala tu změnu této vibrace tancem na vlastním hrobě. Je to de facto zpočátku, než se to člověk naučí, předstírání něčeho, co není. Ale pouze to předstírání, které tento zdroj, tato energie vnímá jako realitu, protože jde o tu energii, pocitu toho předstírání, vás může nějakým způsobem vyhodit z té neprospěšné dráhy a posadit vás na tu dráhu v uvozovkách, na tu energetickou dráhu, která vás povede tam, kde chcete být. Mám takové tři jednoduché, konkrétní věci, které můžete udělat hned. Zprvu se vám budou zdát jako kliše, ale já se vám pokusím vysvětlit, proč na ně takhle nekoukat a v čem jsou trošku možná odlišné, než jste byli zvyklí slýchat nebo než jste kdy někde četli. Ta první metoda se jmenuje úklid energetického prostoru. Určitě už jste slyšeli, že když pohnete doma věcmi, když je vyházíte, dostanete z bytu, rozdáte, prostě se jich zbavíte, takže se energie v prostoru změní. Ano, to je pravda, ale pojďme si položit další otázku. Kdo z vás je schopen to realizovat? Kdo z vás je schopen jít a všechny věci, které nepotřebuje, vyhodit? Kdo z vás je schopen to udělat emočně? Kdo z vás je schopen to udělat časově? Představte si, co všechno máte doma. A představte si, že všechno musíte teda rozstřídit, rozdat, rozprodat, věnovat. Musíte se s tím rozloučit, pokud jde o nějaké osobnější věci, které například máte pocit, že patří k nějakému vašemu zážitku nebo k něčemu v minulosti a tak dále. Kdo z vás to dokáže? Napište mi teď do komentářů, kdo to udělal a komu se to povedlo, a nebo kdo se o to pokusil a nešlo mu to, prostě se zasekl buď na tom, že je toho moc, nebo na tom, že na to není čas, a nebo na tom, že není schopen se s těmi věcmi rozloučit. Napište mi to teď. A já budu pomalu pokračovat, protože metoda úklidu energetického prostoru může probíhat i trošku jinak. Pokud je ta verze, o které jsem mluvila, drastická, pokud víte, že to nedokážete, pokud zkrátka už s tím máte zkušenost, tak na to pojďme jinak. Vezměte si alespoň 15 pytlů nebo krabic. Jo? Já doporučuji krabice, které si polepíte něčím, co vás těší. Jo? Ideální je, aby ty krabice byly stejné. To znamená zhruba 15 stejných krabic, klidně od banánů, a polepte si je papírem, z kterého máte dobrý pocit. Nebo papírem, který je obyčejný bílý a na který třeba obtisknou ručky vaše děti a tak dále. Jo, nemusí jít o nějakou horentní sumu. Krabice dostanete v obchodě zdarma. Papír kupte obyčejný balicí a vytvořte si tu roli papíru tak, jak by se vám zřejmě líbil, jak by vám v prostoru nevadil. Jakmile to budete mít, tak každý den si vezměte 2 až 4 krabice, dejte si je doprostřed místnosti a odkládejte do nich věci. Pozor, netřídíte a nevyhazujete. Odkládáte do těchto krabic věci, to znamená, položíte si u každé jedné věci, otázku, potřebuji teď? Ano nebo ne? Budu ji potřebovat v následujících týdnech? Ano nebo ne? Dělá mi radost, když ji vidím? Ano nebo ne? Je mi ta věc jedno? Ano nebo ne? Podle těch odpovědí, které většinou vás nasměrují k tomu, že 90% těch věcí je opravdu zbytečných, i když k ní můžete mít citové vazby, je jenom a jenom vkládejte do těch jednotlivých krabic. Klidně vkládejte 5. přes 9. a pouze si do té krabice dejte papír, kde napište, co tam je. To znamená, například tam bude napsáno soška od babičky, kniha ta a ta, šanon dokladů, které už jsou z roku 2018. Rozumíte mi, jo? Může tam být napsáno rozbitý budík po dědovi. Napište tam jenom, co to je. Netřiďte to, nebalte to,
a vkládejte to do těch krabic. Jednu věc po druhé. Až bude krabice plná, tak ji zavřete a začněte to dělat s druhou. A dělejte to tak dlouho, dokud opravdu ve vašem prostoru nezůstane pouze to, co pořád používáte, anebo to, co vám dělá aktivní radost. Ale aktivní, to znamená, že když to vidíte, tak máte z toho výborný pocit. Takových věcí vám opravdu moc nezbyde. Zbydou vám věci praktické, užitkové a věci, které prostě vám budou dělat radost. Jo? Nebo vašim dětem. Ty zbylé věci nechte v těch krabicích. Z mé zkušenosti v normálním klasickém bytě, kde může bydlet čtyřčlenná rodina, se naplní 30 krabic. V baráku i 40-50 krabic. Jakmile je naplníte, tak si najděte místo, kde by mohli dělat jakous takou sparádu. V bytě to může být třeba vyčlenění celé stěny. Třeba odtáhnete sedačku a na celou stěnu naskládáte až do stropu ty krabice, které mají jeden design, jak jsme o tom mluvili. Jo? To znamená, uděláte stěnu, na které budou například obtisklé ručky vašich dětí, nebo uděláte stěnu květinovou. Zkrátka, jaké máte krabice, jak jsou oblepené, takovou budete mít tu stěnu. Pokud v bytě opravdu není hnutí, udělejte si takovou stěnu jinde, ve sklepě, v garáži, kdekoliv to jinde. O co jde? Jakmile budete mít pocit, že ty věci pořád máte, což je váš starý program, který opravdu člověku brání se věcí zbavovat, jakmile ale budete mít zároveň pocit, že jste energeticky otevřeli prostor, tak se dostaví obrovská úleva. Ucítíte to. Bude tam úleva, ale nebude tam stres toho, že něco nemáte. Každá ta krabice, jak vy víte, obsahuje mix různých věcí a v každé té krabice je ten seznam. Můžete se ho nalepit zezadu na tu krabici, kdybyste něco hledali, abyste tu věc našli. Z mé zkušenosti lidí, s kterými realizuji tuto věc, 99% věcí už nikdy nevytáhnete. 1% možná ano, budete ho potřebovat. 99% tam rozhodně zůstane. A čím déle tam budou, já teď začnu u těch krabic, čím déle tam ty věci budou, tím déle vy se budete rychleji od nich energeticky odpojovat. Protože ve vašem životě se začnou velice rychle dít věci. Půjdou do něj nové zkušenosti, nový proud, noví lidé, nové indicie, protože pročištění energetického prostoru je extrémně důležité a začnou se ty věci dít a vy zjistíte třeba za týden, někdo za měsíc, že mu to už je tak nějak jedno, kolik tam těch krabic je. Rozumíte? Napřed chceme ten výsledek, tak ho máte mít. Poté dokončíme zbytek. To znamená, nechte to tak. Týden, měsíc a pak dvě krabice odsuňte, podívejte se, co v nich je a pokud opravdu nic nepotřebujete, tak je někam odneste, zbavte se jich. A dělejte to tak postupně se všemi těmi krabicemi. Minimálně je odneste třeba už z bytu do sklepa, do špajzu, do garáže, můžou tak jako putovat, až opravdu zjistíte za 2, za 3, za 5 let, že už je nechcete. To je první technika, kterou může bez výmluv udělat každý z vás. Je to technika, která nic nestojí, je to technika, která má obrovskou moc. A pokud dokážete takto pročistit váš energetický prostor, tak máte našlápnuto k tomu, aby se vaše přání, vaše opravdová přání, a o tom budu mluvit později, začala plnit s mnohem, ale s mnohem silnější intenzitou. Druhá technika, která je velmi účinná a mocná a měla by navazovat na tuto první, je technika, které já dávám název bankovková vize. Je to zvláštní technika, zprvu vám možná bude dělat trochu problém, ale opět, pokud se jí zhostíte s energií, tak vás nebude vůbec nic stát a může ve vašem životě učinit zázraky na finančním poli a na poli materiálního nějakého majetku nebo štěstí, pokud chcete. To znamená, vezmete si bankovku. Čím vyšší je bankovka, tím lepší. Důležité je, že tuto bankovku nebudete moct v následujícím měsíci utratit.
Takže zvažte, která ta bankovka vám nechybí, funguje to, ať už je to 200, 500 nebo 2000, to je jedno. Ale samozřejmě, já vám hned vysvětlím, proč je tam důležité, aby z vašeho pohledu ta bankovka byla co nejvyšší. To znamená, pokud vy jste v situaci, kdy počítáte každou korunu, zvolte klidně 100, protože 100 pro vás může být mnoho peněz. Pokud nemůžete utratit 100 korun kdykoliv chcete, tak je pro vás 100 vhodná. Pokud to tak máte s 1000 korunou, použijte 1000 korunu. Pokud to tak máte s vyšší bankovkou, použijte vyšší bankovku. Jde o to, aby ta bankovka byla v hodnotě, kterou nemusíte teď měsíc utratit, a zároveň jste věděli, že to není bankovka, kterou můžete kdykoliv chcete jen tak pustit do éteru. Jo? Jakmile tu bankovku budete mít, tak si ji vložte do peněženky a začnete dělat dvě věci. Začnete realizovat dvě věci, které vaší energetickou situaci expandují úplně někam jinam. Poslouchejte. Ta první věc je, že kdykoliv otevřete peněženku, ať už platíte 5 korun, 10 korun nebo hledáte občanku, kdykoliv otevřete peněženku a uvidíte tu bankovku, tak si pouze představíte pocit, jaké by to bylo, kdyby tato bankovka proudila každou vteřinu do vašeho života. Nic víc. To je první část a je jednoduchá. Otevřu peněženku, uvidím 500, řeknu si, jaký by to bylo, kdyby 500 proudila každou vteřinu do mýho života. A spousta z vás si řekne, no skvělý, mohla bych pořídit něco dětem, mohla bych někam odjet, mohla bych splnit si náš sen o domově a tak dále a tak dále. Každý má svůj pocit, na co stejně bankovky chce použít, a jde jenom o to si ho vybavit. Stačí 20 vteřin. Můžete to dělat kdekoliv jste, není výmluva, proč to nedělat. A druhá věc, která je velmi důležitá a ta je mnohem důležitější. Kdykoliv v průběhu dne si na tu bankovku vzpomenete, nebo kdykoliv v průběhu dne uvidíte něco, co se vám líbí, tak si budete představovat, že jste za to tuto bankovku utratili. Velmi důležitá je reálná představa útraty této bankovky za něco, co chcete. A teď proč to tak funguje? Pokud tu bankovku vezmete a půjdete a třeba je to bankovka 1000 korun a líbí se vám nějaké boty. A půjdete a koupíte si ty boty, tak ten úkoj budete mít jednou, protože jste si je koupili a pak víte například, že si další 14 dní nemůžete dovolit podobný nákup realizovat. Pokud ale pochopíte, že ta fyzická část útraty peněz je až v poslední řadě, je až v posledním místě toho řádu, tak můžete tuto bankovku energeticky skrze vaše myšlenky a pocity utratit 100x za den. Vy můžete jít, víte, že ji máte a můžete si představit, že jste si koupili ty boty. Můžete jít další 20 metrů a vidět ve výloze něco, co chcete, třeba olejové barvy na malování, a můžete si představit, jak si je kupujete. Pro vás ta představa bude reálná, protože máte tu bankovku. To znamená, ta vaše představa té útraty je reálná. Jo? Víte, že kdybyste chtěli, že tam ta bankovka je a že to můžete udělat. Není vůbec důležitý, že to neuděláte. Jediný, co důležitý je, že tu bankovku vždycky utratíte ve své mysli a jenom krátce prožijete tu radost, že jste si to koupili. Řeknete zatím slovíčko děkuju. To znamená, vy můžete chodit po městě, můžete ale chodit i na louce. Můžete si vybavovat, co chcete. A řeknete si například s tou 1000 korunou v peněžence, děkuji, že jsem si mohla koupit ty krásné šaty. Děkuji. Děkuji, že si právě teď kupuju tyto boty. Děkuji, že si kupuju tyto věci, které udělají radost mým dětem. Děkuji, že si můžu koupit tento náramek. Zkrátka to je jedno. Představujte si celý den, jak půjdete průběhem dne, kdykoliv si na tu bankovku vzpomenete nebo uvidíte něco, co si přejete, jak jí za to utrácíte.
Pokud toto dokážete, tak se stane jedna velmi silná zázračná věc. Když začnete dneska před Valpurginou nocí, vaše energetické pole přestane být plné vibračních bodů, které říkají pořád něco o tom, že vám něco chybí a že to nemáte. A začne být plné jednotlivých vděčností a děkuju za něco, co jste si pořídili. A vaše mysl, když bude argumentovat, že to není pravda, tak vy pořád máte ten jediný argument, že tu bankovku máte a můžete si tu věc koupit. A je jenom na vás, jak se rozhodnete. Jo? Tomu se říká změna energetického pole, co se týče finanční hojnosti. Já tomu říkám bankovková vize nebo bankovková představa, protože je to navázáno na tu bankovku a dělá to zázraky. Pokud u toho vydržíte a přestanete neustále pouštět k moci vaší mysla program nedostatku a program toho, že musíte šetřit a program toho, že vám všechno chybí a program toho, jak se máte blbě, tak si dáte největší dárek, který můžete, protože změníte svoje energetické pole a do vašeho života začnou proudit různé bankovky. Zvednou vám plat, dostanete jinou příležitost, najdete brigádu, někdo vám dá dárek. Zkrátka uvidíte, jak jednotlivé indicie se začnou navazovat na ty, které budete díky této bankovce vkládat do vašeho energetického pole. Je to jak z pohádky, že jo? Je to jak z nějaké knížky. Ale lidé s tím mají neskutečné výsledky a já věřím, že pro vás budou neskutečně skutečné. A že mi napíšete teď do komentářů, jestli do toho půjdete, protože až potom budu pokračovat k třetí technice. Jo? Takže jenom zatím shrnutí. První technika. Energetický prostor. Úklid energetického prostoru. Krabice, které nic nestojí. Papír, který skoro nic nestojí. A jediné vaše úsilí je dávat věci do krabice a napsat v jedné větě, co v tom je. Nic jiného. Jo, z krabici uděláte stěnu. Nebo si z něj uděláte nějaký odkladový prostor, hodíte přes ně ubrus, to je jedno. Zkrátka z krabici postavíte kus nábytku, váš prostor se pročistí a budou se ve vašem životě moc začítit věci, které ta vaše energie, které tam teď je, vůbec nepouští do toho prostoru. Druhá věc, bankovková vize, o které jsem mluvila teď. Bankovku, kterou nebudete potřebovat minimálně měsíc, ale můžete ji mít v peněžence. Zároveň ji má hodnotu takovou, že víte, že si nemůžete dovolovat bankovky tohoto typu utrácet, kdy chcete. Jo, to znamená, kdy chcete, kdy si vzpomenete. Někdo může, kdy chce utratit stovku, utratí 10-20 za den a může. Někdo ne, někdo má stovku na 2 dny. Takže najděte bankovku, která je pro vás ta aktuální a začněte s ní hrát tu hru. Začněte s ní hrát tu hru, že neustále si budete představovat, co si za ní můžete koupit a pořád si to budete ve vaší představě kupovat. A jakmile prožijete ten pocit, a řeknete děkuji, tak máte v energetickém poli další indicie hojnosti. A to pole, čím bude plnější těchto pocitů a děkuji, se začne vibračně zvedat a přitahovat do svého jádra zkušenosti, které se pak ukáží tady, v tom materiálním světě, na který jste tolik zvyklí. Třetí technika, o které bych dneska chtěla mluvit, je technika, které já říkám vítr. Víte, my někdy máme plnou hlavu neprospěšných myšlenek, negativních myšlenek. Jo? Cítíme myšlenky, které nám vůbec neprospívají. Přemýšlíme o nich, samozřejmě pak se tak cítíme, je to pořád dokola. Někdo vás naštve, na někoho žárlíte, na někoho máte vztek, máte pocit, že vám něco chybí, něco vás bolí. Miliony a miliony negativních myšlenek a každá jedna myšlenka přitahuje další podobnou myšlenku. To znamená, pokud od rána myslíte na to, že něco nemáte, tak v poledne už máte plnou hlavu myšlenek na to, jak to nemáte. Účelem metody vítr je tento bod, který je neprospěšný,
a který vám nepřináší nic dobrého, využít ve svůj prospěch. To znamená, co dělá vítr. Vítr fouká jedním směrem, druhým směrem, jedním směrem, druhým směrem. A vy můžete díky této metodě každou vaši myšlenku, která už se vtělí do pocitu, který nějakým způsobem vám neprospívá, podrobit velmi jednoduché otázce. To znamená, například ucítíte žárlivost. Žárlivost na někoho. A vaše myšlenka nebo otázka by měla být, cítíš se z toho dobře? Odpověď je ne. A z čeho by se cítila dobře? A skočí vám tam cokoliv. Může se to týkat čehokoliv. Vemte tu první věc a zaměřte na ní krátce pozornost. Můžete cítit vztek na šéfa, na kamarádku, nebo na přítele, nebo na přítelkyni. Řekněte si, cítím se takhle dobře? Ne. Z čeho se cítím dobře? Otáčejte myšlenky jako vítr. Dělejte to celý den, kdykoliv si vzpomenete. Je to jednoduchý. Nemusíte hlídat myšlenky, hlídejte pocity. Jakmile se cítíte špatně, jakmile máte ten pocit špatný jako energie, nudný, unavený, vzteklý, jo, zapšklý, řekněte si, cítím se dobře, ne. A jak z čeho se umím cítit dobře? A okamžitě na to zaměřte pozornost. Na úspěch vašich dětí, na váš úspěch, na úsměv vašich dětí, na to, že jste před 10 lety něco vyhráli, že se vám včera něco povedlo, že se cítíte zdraví, že vám zavolala včera maminka nebo že vám nezavolala. Každý cítí tu spokojenost z ničeho jiného. Jediným vaším úkolem je, jakmile máte špatný pocit, ten pocit detekovat, pochopit, že se z něj cítíte špatně a položit si otázku, z čeho se můžu cítit dobře. A dosaďte tam cokoliv z vašeho života, cokoliv hned. A zaměřte na to pozornost. Představte si to na chvíli a nechte to být. A znova, a znova, a znova, a znova. Zpočátku to může být 500krát za den, ale trvá to 2-3 vteřiny. Ale zanedlouho to bude 10krát za den nebo 20krát za den. A pak zjistíte, že jste naprosto nenásilně přepsali váš neprospěšný program, který velí, abyste se pořád zaobírali tím, co vás štve, tím, čeho máte nedostatek a tím, co ve vašem životě by mělo být jinak. Jakmile z toho uděláte program, který zní, v každé jedné situaci si najdu něco, z čeho mít radost můžu, ať se děje cokoliv, tak máte vyhráno. Když budete tyto 3 techniky realizovat hned, to znamená začněte dneska, přestaňte přemýšlet, začněte to dělat. Protože víte, můj děda říkal, lidé to vědí. Lidé to vědí, lidé to cítí, lidé teorie znají, ale oni to nedělají. Začněte to dělat, dělejte to hned, jednu po druhé, začněte. Začněte hned, můžete začít se všema 3 najednou. A jakmile to budete dělat, tak uvidíte do pár dnů, maximálně týdnů, co ve vašem životě se začne dít. A až se to začne dít, jakože se to začne dít, pokud vy to začnete dělat, tak mi to napište do komentáře k tomuto videu. Protože pak ti lidé ostatní budou mít inspiraci k akci. To je to, co vy jim můžete dát. To, co vy jim můžete dát vaší cestou, která teď se zdá zoufalá, jim můžete dát inspiraci, protože pokud vy to změníte a váš život se začne měnit, odehrávat se v naprosto jiný energii a vy to budete s lidmi sdílet, tak jim dáváte to nejvíc, co můžete. Uvěřitelnou inspiraci k akci, kterou se nyní snažím předat já vám. Takže to jsou 3 techniky, o kterých jsem chtěla mluvit. To je to, co by mělo být na začátku. A ať už jste na začátku, nebo jste se zasekli v nějakém bodě, který není úplně fajn, tak to realizujte. Začněte to dělat, pusťte se do toho a napište mi do komentáře nejen, zdali začnete, ale hlavně, jak následující dny prožíváte, protože já
i když to tak nevypadá a nemůžeme si na sebe tecáhnout, jsem tady s váma. Děkuju, že jste přišli. Děkuju, že se pokoušíte dle vašich komentářů a mailů měnit svůj sen k vizi, která se naplní. Děkuju, že se snažíte žít svoje přání, že se snažíte pochopit, že plnohodnotný život, šťastný život není jenom klišé, ale je to fakt, pokud pochopíte, že v každé jedné situaci lze najít indicie, kterou lze ocenit, či která by se nám mohla z nějakého úhlu pohledu líbit. Takže ještě jednou děkuju. Budu moc ráda, když se podíváte na stránky s knížkama, dávám sem odkaz na můj web, budu moc ráda, když knížky budete šířit mezi lidi. Protože skrze knížku Luna z Luna, Detoxikuj život nebo Maják v srdci, mnozí z vás nalezli to, co teď žijí. A já pevně věřím, že když se ty řádky dostanou k lidem, kteří teď se něčím trápí, kteří nevědí zkrátka, co se svým životem, nebo se jenom zadrhli na té cestě, tak to právě pro ně může být ten jeden inspirující impuls, díky kterému si řeknou, tak já to zkusím. Tam jsem byla já, tam jste vy, tam vlastně v určitou životní etapu je každý z nás a velmi záleží na tom, co tomu člověku přijde do cesty. Takže já vám moc děkuju, že tady jste. Děkuju, že společně se mnou tvoříte Detoxikuj život. Děkuju, že jste byli na besedách. Děkuju, že jste byli na přednáškách. Těším se na vás na vědomých kempech a u živého vysílání opět v příštím týdnu. Mějte se krásně. Yeah.